Viceroy leader, ready to what's up? Take off. Jednička nahoře. Točím pravou, upravuju. 3, 2, 4. Točím flaky. Střílej. Jo. Dva kontakty. Když dotočíte pravou o 180. Vidím jeden vidí. Kontakt, jo, za ním je druhý. Takže jdeme na to, jo, Kete? 3, ty vole. Rozumím, a B. Pokáče. No. Ja. To bude, z hedonu jsem to dostal. Rekuj? Nevidím ho. A tebou teďka? Dal to. No, já jsem věkal háj, no. Kdyby to šlo opravit, tak přestanu opravit. Ty vole, další. To, toč pravá, já tě vidím. Skáču, skáču. Tak toho jsem neviděl. No, já jsem jednoho trefil, ale ulítlo z něho něco a trefil mi to motor. Jo. Takže jsem bez motoru. Jo, máš to zvohybaný, koukám. Tak to se povedlo dneska. Teď by mohl. Tak, co jste do motoru? Čekej si. Bylo rychlý, no. Co jsem udělal? Pak už nemáš střelivo? Přesně tak. Aha. Bylo rychle.